Ačkoliv Hogwarts Legacy má poměrně rozsáhlý tutoriál, spoustu věcí vás naučí dost dopodrobna. Je ale stále spoustu věcí, které vám hra neřekne. A v tomto videu my si ukážeme 6 věcí, které vás hra nenaučí. Číslo 6 a tím je černá magie. Pro mnoho lidí se vsadím, že to je hlavní důvod, proč tu hru vůbec hrajou. Akorát černá magie nebo používání 3 kouzel, které se nepromíjejí, není automaticky a nedostanete se k ním pomocí hlavního příběhu. Černou magii se můžete začít učit, když budete plnit vedlejší úkoly od Sebastiana, což je vedlejší postava, kterou potkáte v podstatě hned na začátku hry. Úkoly od něj se vám ukážou, jakmile splníte misi in the Shadow of the Estate. Od této chvíle budete moc pro něj plnit mise a ve finále se dostanete k tomu, že budete moc používat černou magii. Je ale důležité u těch misí číst dialogy, protože vy si totiž můžete vybrat odmítnout možnost se učit temné straně síly, která je cestou k mnoho výjimečným schopnostem, které někteří považují za nepřirozené, teda špatný univerzum. Můžete teda odmítnout možnost naučit se temnou magii, takže je opravdu důležitý kontrolovat si i dialogy, abyste náhodou neudělali to, že ty mise budete plnit a ve finále odmítnete to, že se budete moct učit černou magii. Číslo 5. Lektvary. Hra vám sice ukáže, jak se lektvary vytvářet. Ukáže vám i kde si je můžete nakupovat. Co vám ale neřekne, je to, jak moc jsou lektvary důležitý. A nejdůležitější lektvar ze všech, tak je lektvar na doplňování životů. Ostatní lektvary jsou sice taky fajn, taky vám ničem pomůžou, ale lektvar na doplňování životů tak budete kraftit nejvíc anebo nakupovat nejvíc. Určitě bych doporučoval ten lektvar jenom kraftit, jenom si ho vytvářet, ať už v komnatě nejvyšší potřeby, kde si jich můžete vytvořit několik najednou, anebo v učebně lektvaru, jenže tam je omezení, že můžete vytvářet jenom jeden lektvar najednou. Takže lektvar na doplnění životů je opravdu ten nejdůležitější, protože i na normální obtížnost vám můžou nepřátelé poměrně dost zavařit. Ačkoliv se to nezdá, tak jejich útoky bývají docela dost silný, i když je můžete odrazit nebo jim se jim uhnout, většinou to dopadá tak, že na vás jde několik lidí najednou. A prostě se neubráníte tomu, že jednou za čas vás někdo hitne. Jenže když už vás hitne, tak vám to ubere skoro polovinu života. Takže lektvary na doplňování životů 100% si nechat kraftit v komnatě nejvyšší potřeby. Co se týče ingredientů na ten lektvar, tak ty se schání poměrně snadno. Takže se nemusíte bát toho, že byste neustále museli grandit suroviny na ten lektvar. Číslo 4. Peníze. Ať už tomu chcete říkat galeony, zlaťáky, goldy, anebo peníze, je to ve finále úplně jedno. Protože čím víc budete procházet hrou, tím víc přijdete na to, že potřebujete peníze. A ne zrovna málo. Ve hře existuje několik způsobů, jak si můžete vydělat peníze. Buď to plněním úkolů, otevíráním truhel, prodáváním předmětů, které najdete v boji, anebo právě v truhlách. Toto všechno funguje, jenže za tohleto všechno dostanete úplný minimum ve srovnání se způsobama, který vám teď ukážu. Nejvíce peněz získáte z bílých truhel, které na sobě mají oko, které vás neustále sleduje. Jakmile se k této truhle přiblížíte, tak vás hned začne sledovat. A tím už ztrácíte možnost tu truhlu otevřít. Jsou ale dva způsoby, jak se k téhle truhle dostat. Buď to musíte zapnout kouzlo neviditelnosti, který dostanete na začátku hry, anebo neviditelným pláštěm. Jakmile jednu z těch dvou věcí zapnete, truhla vás nemůže spozorovat a vy můžete v klidu vybrat. Za takovou truhlu dostanete 500 goldů, 500 galónů, zlaťáků, peněz, to už je jedno. Dostanete každopádně 500. Jenom pro srovnání, nový koště třeba stojí 2000. Tohleto je sice super způsob, jenže těch truhel není neomezeně na mapě, máte jenom určitý počet a jakmile to ten určitý počet vyberete, tak hod prostě máte smůlu. Je tu ale ještě jedna varianta, jak si slušně přivydělat za poměrně krátkou dobu. A to je pytlačení. Jakmile vy budete moct sbírat zvířata, ať už pro svoje terárko, který máte v komnatě nejvyšší potřeby, a nebo že byste je chtěli prodat, tak od této chvíle vy vlastně můžete pytlačit. Takže nabrat co nejvíc zvířat můžete a pak je postupně prodávat. Všechny zvířata se dají prodat za 120 goldů, bez ohledu na to, jak jsou vzácní. Nejlepší část na tom je, že vy ty zvířata máte ukázaný na mapě a většinou tam nejsou sami, většinou jich je tam víc. Vy si je můžete hezky pochytat a pak je postupně prodávat. V průběhu hry vám sice bude řečeno, že pytlačení je špatný a že byste ho neměli dělat. Pokud se ale i přesto rozhodnete jít touhletou cestou nejsnažších a nejrychlejších peněz, hra vás za to nijak penalizovat nebude. Číslo 3. Stealth. Ačkoliv se to nezdá, tak stealth vám hru může neskutečně ulehčit. Je to z toho důvodu, že stealth je ve hře strašně overpowered. Ten stealth této hře je tak silný, že i Ezio ze série Assassin's Creed by se měl stydět. Je to hlavně i z toho důvodu, že vy jste ve stealthu schopný zabít bose na jednu ránu.
Ten stealth týho týře je dokonce tak silný, že pro vás je kolikrát lepší, když jdete do nějakého tábora nebo jeskyně, tak jezd jenom stealthem. Kolikrát ty lidi zabijete daleko rychleji, než byste tam naběhli a pokaždý mázeli Avada Kedavra. Ačkoliv to možná zní úžasně, není to až tak jednoduchý. Musíte se totiž naučit systém toho, když vás někdo objeví a na jaký místo budou ty postavy chodit. Zároveň taky musíte mít nakoupený veškerý vylepšení na kouzlo neviditelnosti. Hodně vám taky nepomůže to, že umělá inteligence postav úplně neumí moc dobře reagovat na to, když hrajete stealth. Furt je tam ale hrozně důležitý, abyste se naučili to, jak se oni chovají a to, jak se po daný lokaci pohybujou. Číslo 2. Mapa. V podstatě od začátku hry, tak vy se můžete vydat kamkoliv na mapě budete chtít. Celou mapu máte otevřenou, ačkoliv to tak třeba nemusí působit, jak je tomu opravdu tak, na jakýkoliv místo vy si umanete, tak tam se můžete dostat v podstatě hned od začátku hry. Nejste omezený ani levelem, ani to, kde se zrovna nacházíte v příběhu. Po celé mapě vy se můžete promenádovat, jak je vám libo. Co bych ale doporučoval, tak tuhletu promenádu si schovat na to, až budete mít koště. Ačkoliv ta mapa nepatří mezi jedny z největších open worldů, furt je to sakra dost velká mapa. Protože když se rozhodnete to prozkoumávat pěšky, tak se vám to prozkoumávání celkem dost prodlouží. A když už jsme u toho prozkoumávání, doporučil bych tuhletou hrou procházet opravdu pomalu. Je mi jasný, že pokud po 50 půjdete jednou a tou samou chodbou v Bradavicích, tak vás to úplně už zajímat nebude. Ale vždycky, když se dostanete na nějaké nové místo, doporučil bych trošku pomalejc to prozkoumávat, kouknout po nějakých skrytých dveřích, chodbě, nějakým poklopu nebo na nějaký znaky, ať už na zdech nebo u nějaký sochy. Protože na spoustě zdech a nebo u spousty soch, tak je vždycky nějaký znak, většinou je to znak nějakého vašeho kouzla, ať už třeba Wingardium Leviosa nebo nějakého ohnivého kouzla. Strašně moc věcí vy můžete získat tím, že budete prozkoumávat tyhle ty malé věci. Ať už to, že zapálíte nějakou pochodeň, anebo to, že zapálíte dvě pochodně na mostě a pak si upravíte podle toho znaky, který vidíte na poklopu pod váma a ona se vám otevře tajná místnost s bednama, takže pokud vás tohleto baví, tak bych 100% doporučil ty Bradavice a okolí prozkoumávat opravdu pomaleji a díky tomu právě můžete nacházet tyhle ty super věci. Pokud tyhle ty věci budete plnit, tak většinou dostanete buď to spoustu peněz, nebo spoustu dobrýho vybavení, a nebo spoustu expů. Takže ten pomalejší přístup k prozkoumávání toho světa tak se určitě vyplatí. Číslo 1 a to je expaní nebo je levelení. Ve hře vám pochopitelně zkušenosti dávají hlavní úkoly, zároveň i vedlejší, sbírání předmětů, kraftění anebo řešení nějakých hádanek. Všechny tyhle ty věci jsou fajn a všechny tyhle ty věci fungují. Tyhle ty věci vám dají nějaký zkušenosti. Nejvíc zkušeností vy ale získáte za souboje a konkrétně za souboje v arénách. Arena se nachází na jižní části mapy a jak už jsem říkal, tak vy k ní můžete získat přístup hned ze začátku hry. Jak už jsem zmiňoval, tak i souboje na normální obtížnost vám můžou někdy docela dost zavařit. Takže pokud se nechcete úplně snažit, jen si chcete odklikat pár kouzel a mít hotovo, tak je to taky možnost. Vy si ve hře můžete snížit obtížnost. Za snížení obtížnosti vás hra nijak penalizovat nebude a dostanete stejný XPčka jako na normální anebo vysokou obtížnost. No a vy si budete připadat jako naprostá kouzlící mašina na zabíjení. A po 10 až 15 minutách tak vy odejdete s pár úrovněma navíc. A pokud se bojíte o své achievementy nebo trofeje, tak se bát nemusíte, ve hře neexistuje žádný achievement ani trofej, že byste museli hru dohrát na normální nebo těžkou obtížnost. Jsou tam akorát achievementy a trofeje za to, že tu hru dohrajete a pak, že ji dohrajete na 100%. No a pokud máte Digital Deluxe edici Hogwarts Legacy, tak máte přístup do Dark Arts arény, která se nachází na jihu zapovězeného lesa. V téhle aréně tak se vám dočasně zpřístupní 3 kouzla, která se nepromíjejí. A díky tomu je ta aréna daleko snazší a to expení je tam daleko rychlejší. Zároveň se nemusíte bát toho, že byste levelu měli nějak extra nadbytek. Okolní svět a úroveň okolních nepřátel tak se přizpůsobuje podle toho, jaký vy zrovna máte level. Takže dám příklad. Pokud vy se přelevlíte na level 30 a třeba máte nějaký příběhový úkol na levelu 8, tak to neznamená, že zbytek hry budete dávat Expelliarmus, jako kdyby to bylo Avada Kedavra. Pokud nebudeme brát potaz příběhový úrovně, tak okolní svět, jakožto při běžném prozkoumávání, tak se vám přizpůsobí podle toho, jaký vy máte level. Tak, a to by bylo pro tohoto video všechno. Já moc děkuju za sledování, děkuju za úžasnou podporu, kterou mi dáváte na posledních videích, jste naprosto boží. Tak jo, doufám, že se vám tohleto video líbilo, pokud ano, byl bych rád za odběr, pokud byste chtěli vidět další videa, pokud se vám líbilo tohle konkrétní, tak by bylo super, kdybyste tam dali like a strašně by mi pomohlo, kdybyste to video sdíleli. Třeba na Insta Stories někde, bylo by to prostě zkrátka dobře, super. Tak jo, to je tak nějak všechno, mějte se krásně, užívejte si zbytek dne a zatím čus.